Zdravím vás a vítám vás u dalšího otevírání na kanále X-Zone. Dnes si otevřeme tohle ETB z nové kolekce Paldean Fates. Tak pojďme na to. Tak a máme ho tady. Pojďme se otevřít to ETB a snad otevřeme nějaké shiny Pokémony. Tak, tady máme brožurku se všema kartama, co tady jsou, včetně všech shiny Pokémonů, kterých tu není málo. A samotné ETB. Tady naleznete 9 boostů ze série Paldean Fates. Kostky. Děliče, energie a promo kartu Mimikyua s abilitou Safeguard, které na ní nemůžou útočit EX nebo V Pokémoni. Nádherný art. A samozřejmě obaly s vodem. Tak a pojďme na samotné otevírání. Tak a první balíček a hned máme supporta Nemonu, což je jeden z reprintů. Charmandra, Rare Candy, taky další reprint, ale výborná rare karta. Tandemaus, Mausehold, reprint Iono, Kamerupt, Paldean Students, jedna z nových karet. Je to supporter, kvůli kterému si můžete najít Pokémona, který nemá rulebox, takže EX nebo V. A za každého, kterého už jste jednou zahráli nebo vyhodili do discard pilu, tak můžete najít o jednoho Pokémona navíc. Wow, a hnedka další IR-ko Palafina. Krásný art. Wow, no tak to je nádhera. A na konci exekutor. Tak první booster a už první pořádný hit. Tak pojďme na další a snad pojďme ještě víc shiny Pokémonů. Začínáme Gastlym. Routes. Toadskullem, Wubatem, reprintem Ultra Ballu, s Wubatem hnedka a další novou supporter kartou, Clivem. Váš oponent vám ukáže vlastně vaši ruku a za každého supportera, kterého tam má, tak si doberete dvě karty. Rozhodně zajímavá a hratelná karta. Pikachu, Graplocked, wow, a první ESko Noiven EX, další z reprintů z téhle série. Nádhera. Tak, Barbouch, Lumeo, Maractus, další paldeanští studenti, reprint Electric Generatoru, Charmeleon, který má novou zajímavou abilitu, kvůli které žádné efekty útoku na něho víceméně neplatí, takže žádné pokládání Mage Cantrů nebo tak podobně. Wow, a nová, rozhodně zajímavá trainer karta, Technical Machine Crisis Punch, který vlastně, když váš oponent má poslední prize kartu, tak může ubrat 280 životů na jakékoliv Pokémon, na které je přiložena. Rozhodně zajímavá karta. Wow, a naše první klasická shiny karta, Kilowattrala. Tak, ten je nádherný. Mimikyu a Mabostiff. Tak, další balíček začínáme s Fanfy, Dedenny, Noibat, Chimichu, Oinkoloin a Moonlight Hill. Karta, která už před nějakou dobu byla vlastně printnutá v Japonsku, ale teď ji konečně máme i tady. Výborná třeba pro hráče Gardevoir. Vlastně za každou fialovou energii, kterou diskardnete, tak si vyhodíte 30 životů z každého vašeho Pokémona. Super karta. Kamerapt, další Oinkoloin. Další Fanfy a nový Golden Go.
Nádhera. Tak, už budeme v polovině ETBčka a zatím 4 hity. To není vůbec špatné. Shinchu. Pineko. Pikachu. Funfy. Firaplokt. Nemona's Backpack. Nová trainer karta. Je to vlastně item, který vám dovolí se vrátit dva supportry Nemony zpátky do ruky. Kilowattrel v klasickém artu. Nový Gimmighoul. Noibat. A Handstone. Tak, další Pikachu. Pádanší strunti. Fidou. Hunter. Nový supporter Atticus. Který vlastně, když je váš oponent poisnutý, tak si můžete zamíchat ruku a dobrat si nový 7 karet. Rozhodně zajímavé do nějakých poison balíčků. Donphan. Reprint Nezbolu. Wow, a další shiny tečka Entei. Nádhera. Další Dedenej. A Raichu. Tak to už máme dva klasické shiny. Snad otevřeme ještě nějakého. Lapras. Toadskull, Lechong, Sharkadet, další Nezbol, Lanturn, Onkoloin. Wow, a první shiny EX, teďka Glimmora EX, tak to je nádhera. Hnedka zatím Rare Candy a reprint Revaruma. Wow, tak to už je třetí shiny. Tyjo, ještě dva boostry zbývají, tak snad tam bude aspoň ještě jeden hit. Kotony, Maractus, Gimmighoul, Scraggy, Graplockt, další reprint Iono, ta se vždycky hodí, Kilowattrel, Maractus, Ultra Ball a Cyclizar. Tak, a jdeme na poslední balíček. Bobus, Varum, Frigibug, který má nový art, Mastiff, další Clive, Primeape, Ultra Ball, Exeggutor, Ghastly, wow, a další EXko, Espantra EX, tak to je nádhera. Tak, tady jsou všechny naše hity z tohohle ETB. Myslím, že to bylo super otvírání a budu se na vás těšit o otevírání Temporal Forces. Tak se zatím mějte a čau.